Tak, čau, čau. Tak dneska vám chci ukázat další zlepšeníčko, co jsem si pořídil na kolo. Konkrétně jsou to pedály, jsou to platformy. Přešel jsem teda z nášlapů na platformy, protože v náročném terénu, kterým teďka jezdím, vesměs už nejezdím nikde jinde, tak ty SPDčka prostě nejsou oni, člověk nemá v tom takovou stabilitu, nedá se nasednout za každý situace, na každém místě, když člověk stojí někde na kopci, na to sypkým, potřebuje fakt na to naskočit na to kolo, takže jsem přešel na platformy, které teda jsou daleko, daleko lepší, a fungují v tom těžkém terénu teda o dost líp než ty SPDčka, i když samozřejmě má to nějaký nevýhody, ty SPDčka jsou taky v ničem dobrý, ale to zase až někdy jindy si řekneme nějaký rozdíly a řeknu vám nějaký své zkušenosti. Tak teďka k pedálům. Já jsem koupil od společnosti Goop, to je vlastně společnost čínská, která teda vyrábí pedály, a chtěl jsem to vyzkoušet. Vypadaly docela pěkně na fotkách na internetu, kupoval jsem to přes eBay. No a když jsem je teda vybalil, tak musím říct, že mě mile překvapily, protože to zpracování je opravdu pěkný. Jsou lehoučký, materiál vypadá vitelně, poměrně kvalitně si myslím, že to vypadá. Už nějakým způsobem jsem koukal i dovnitř. Tam to vypadá taky dobře. To vám taky ještě ukážu. No a hlavní teda i, co jsem chtěl, tak aby ty kolíky, který vlastně to má ty šlapky, tak aby byly co nejlepší a co největší, nejvyšší, aby to teda zabíralo dobře v té botě. Tak, tahle šlapka na platformu je poměrně malá. Jo, nemá to tady takový ten standardní díl ještě navíc. Takže ta šlapka je o dost menší i vizuálně, i na tom kole. Jo, ale vypadá dobře. Já jsem chtěl teda decentní černou, s tím, že je tam teda kombinace takhle červený zátky. No, jakým způsobem fungujou, tak to vám zase popíšu v nějakém mini videu, až to teda budu mít pořádně otestovaný, vyzkoušený, tak vám řeknu, jak fungujou, jestli fungujou dobře nebo na prd. Jinak cenově vycházejí vlastně z eBay i s dopravou nějakých 450 korun, jsem našel nejlepší cenu. Takže je to poměrně přijatelná cena, není úplně nízká, ale není ani vysoká, když se vezmu, kolik ty platformy stojí normálně v obchodě kamenným tady u nás v Čechách, tak ta cena je třetinová. No, takže odendal jsem teda tadyhle krytku z toho konce, abych se podíval, jakým způsobem jsou na tom pedály uvnitř, a vidím, že je to docela dobrý, jsou tam průmyslový ložiska, které jsou tam fixovaný, všechno je to v oceli, utažený ocelovou matkou, je to namazaný všechno pěkně, takže vypadá, že všechno je tak, jak má být, takže dobrý. Tak, takže montáž jednoduchá, tak jak jsme zvyklí u všech pedálů, akorát, že tady teda není 15 klíč, klasická na utahování, ale je tady i mus, jo, který teda je úplně z druhé strany, takže rukou tady teda tenhle ten pedál jde natočit, takže ho natočíme, co to půjde.
Dobrá. Tak. A teďka už to teda jenom z druhé strany dotáhnem. Jo, dostatečně, ale pořád s citem, abyste nestrhli závit. No. Tak jo, tak máme hotovo. Takže díky za pozornost a zase někdy. Čau, čau.